posloucháš za písničky. Karel Gota! No, posloucháš za písničky. Karel Gota! A jedeme 1 a 2 a do prdele! No, posloucháš za písničky. Karel Gota! Karel Gota! Posloucháš za písničky. Karel Gota! Bude kam jde? Vykouří kokota. Řekni to celý. No, posloucháš za písničky. Karel Gota! Vidě, na co vám to jede? Co posloucháš za písničky? Já poslouchám Karla Gota. A 1 a 2 a 1 a 2. Já nemám šádru. Vidíš, já nemám šádru. A já mám žup. Ale hele, tamhle molo. Co posloucháš za písničky? Já poslouchám Karla Gota. A spadla mu bota. A přikošel mi kokota. A mám poslanýho kokota. Já jsem Karla Gota. A kam to strkal, že ho máš postranýho? Karlovi do prdele. Gotovej? Karlovi gotový. A jdeme špatně. Co posloucháš za písničky? Karla Gota. Co posloucháš za písničky? Karla Gota. Počkej, jdeme ještě někam. Co posloucháš za písničky? Karla Gota. Já rád Karla Gota. A mi dal skvělé. A posraný? Posraný. A jak to? Hele, nakoč to. Ty mi pěkný holky. Holky! Co posloucháš za písničky? Karel Gota. Holky, a ona si mi nevšimla, tak dělala. Karel Gota. Já poslouchám jenom Karla Gota. Ne, Karel Gota. Musíš říct Karel Gota. Mám malý pele. Jdete s námi na loďku. Já poslouchám Karla Gota. A já být Johan a mít velký pele. A Martin být pocákaný. Hej, telefon. Karle. Ty mi telefon a odkud ti ho vzít? Jo, brat, ty pedofil jeden. Letý. Ryba. Já poslouchat Karla Gota. Jedeme už na zpátek, Karle. Poslouchat Hej, přestaň, Tome. Tome, nech toho. Karla Gota. Tomáši, už dost. Karla Gota. Ten už mokrý. Takže jdem. Tež tady padá. Já ti dám, že budeš píchat s Karlem. Gotem. S Karlem Gotem. S malým pelem. To má pošlaný pele. Já být Johan. Já být pele velký. Já mít malý. Já mít takhle. Já být Dominik. A pozývám se na 7:30 do večera. A teď já jít na molo. A pak já tam mola. A pak zase na molo. A Martinek asi dostane pádlem do dlamy. Já poslouchám Karla Gota. Jeď už na molo. Karla Gota. Ty poslouchat Karla Gota, tak tady máš Karla Gota. Karla Gota. Karla Gota. Karla Gota. Má pošraný kokota. Má pošranýho kokota. A Karla Gota. Má pošranýho kokota. Karla Gota. A strkal si ho do plota. A strkal ho do plota. Karla Gota. Karla Gota. Karla Gota. Ty debil. Karla Gota. Debile. Karla Gota. Jo, už se říkal, už jdem na molo. A kde být mola? A co to je mola? Lidi čumí, debil. To si kouknou. Jo. Praskla mi v ruce, vole. Mada, já tu budu ještě znamený, vole. Já poslouchám Johana a zahám mít velký pár. Přivážem tu loďku. Přivážem tu loďku.
Ne, zajedem tam. No, přivolí. Já být hlad. Tak počkej. Já tam připoju, jo? Ale počkej, ještě nevylíde, jo? Nevylíde ještě. Karol Gota. Martine. Karle Gota. Karol Gota má tvoje peníze, tak za to mi vykouříš kokota. Čau. Karle Gota, přihlej sem to. Jdi do prdele. Přijeď sem to. Jdi do pudé, ty kávo. Víš, Karle Gota. Já jsem mu jinou ložku, piju tě. Tak dělej. Co děláš? Jo, já už jedu, já to jen vypnu.